Ahoj děti, podíváme se na stranu 50, cvičení 1, přečteme si zadání. Který z nabízených tvarů je třeba doplnit k základu, aby vznikla krychle? Pouze jedna z nabízených možností je správná. Tak krychle. Základ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4, takže takhle by to mělo být do roviny a tam dozadu. Čili který z těchto těch dílků? No musí mít určitě tady vlevo nahoře zub pro dvě krychle. Tady není žádný zub, tenhle neberu, tady v tomhle místě také není nic, tady je zub a tady ale je úplně jináčí než pro dvě, tohle je pro tři. Takže bych hnedka na poprvé měl štěstí. No a co ještě? A tady na druhé straně vpravo vzadu dvě, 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 dvakrát dvě. To by se tam vejít mohlo. Je to dobře? Výborně. Takže jsem docela jednoduchým logickým úsudkem přišel na to, jak doplnit ten základ, aby vznikla krychle.